Ahoj, zdravím vás dneska z Chuchelského háje, kam jsem se vyrazila na procházku. A je to tady úplně krásný. Zpívají ptáčci, svítí sluníčko a je tady ticho. Já jsem moc ráda za tuhle tu dobu. Protože ačkoliv přináší spoustu výzev, tak naše země nám dává jasně najevo, že je potřeba zastavit se, zpomalit a podívat se dovnitř. A dává nám to najevo i prostřednictvím našeho dýchání. Dýchání je děj, který nás spojuje všechny dohromady. Vzduch se dá přirovnat k lásce. Já s oblibou říkám, že vzduch je milující. On se opravdu rozdává bez podmínky. A tak, abychom mohli nastolit lépe rovnováhu ve svých životech a vůbec na zemi, tak cítím, že je potřeba začít u sebe. Proto jsem si dneska říkala, že s váma budu sdílet jedno z nejoblíbenějších dechových cvičení a nejoblíbenějších je jak pro mě osobně, tak i za ta léta, co dělám dechové workshopy, tak ta odezva na tohle cvičení je opravdu úplně úžasná, takže je to takový můj poklad. A doufám, že si ho užijete. Budeme potřebovat zhruba 10 minut času. A teď už stačí jenom zaujmout nějakou pohodlnou pozici. Můžete klidně sedět, ale můžete si i třeba lehnout, když vám to bude příjemné. Hezky se vzpřímit, tak aby se vám dýchalo hezky. Ramena narovnáme, cítíme opravdu celou páteř, zasuneme bradu. Tak jako kdyby nám tady někdo otevřel takovou fontánku, hezky se vytáhneme. A vzala jsem si k tomu ještě tady svoji milovanou křišťálovou ladičku, která nás spojuje s moudrostí vody. Té křišťálové, čisté a jasné. A takže budete moci slyšet takové jemné bzučení i v průběhu té dechové meditace. A je to barevné dýchání. Už si můžete zavřít oči klidně. Úplně jemňouce. A v první chvíli se jenom napojte na svůj dech. Dýchejte nosem. Úplně jemně. Nádech, se kterým energie vstupuje do těla. Můžete vnímat celou tu cestu, kterou vzduch urazí, než se dostane do vašich plic. Výdech opouští to, co je nepotřebné. A je to proces, který se neustále opakuje. Je to jako oceánská vlna, kdy s každým nádechem stoupáte nahoru po své vlně. Je to děj aktivní. A ve výdechu, v úplném uvolnění, jenom necháváte padat dolů. A z výdechu se opět postupně pomalu rodí nový nádech. A plujte si každý na té své vlně,
protože každá vlna je úplně jiná a mění se v průběhu času. A je to tak úplně v pořádku. A my budeme postupně nadechovat jednotlivé barvy celého duhového spektra. A vy si můžete vybrat vždycky ten odstín, který je vám nejpříjemnější. A můžete ho vnímat jako světlo, můžete ho vnímat v nějakých obrazech, předmětech, symbolech. A můžete ho vnímat i dalšími smysly. Můžete slyšet, jaký má zvuk, jaký je ten odstín na dotek, jestli má třeba nějakou chuť, teplotu, texturu. Je to celosmyslový zážitek. A my budeme začínat u červené barvy. Takže v tuto chvíli můžeme začít nadechovat. Odstíny červené nebo rudé do každé buňky ve svém těle. S výdechem nechat prozářit zevnitř ven až za hranice fyzického těla. Nádherná červená. Nádechu, nadechuji do každé buňky ve svém těle. S výdechem v uvolnění nechávám prozářit zevnitř ven až za hranice fyzického těla. A červená barva postupně pomalu přechází do odstínu oranžové. Jasné oranžové světlo, ale i chutě vůně. A toto vše nadechuji vědomě do každé buňky ve svém těle. V uvolněném výdechu nechávám prozářit zevnitř ven až za hranice fyzického těla. Vyber si svůj rytmus dýchání, svoji rychlost, tak, aby ti to bylo příjemné. Je to úplně v pořádku, že každý to má jinak. Nádherné oranžové odstíny nadechuji do každé buňky ve svém těle. Ve výdechu nechávám prozářit zevnitř ven až za hranice fyzického těla. A oranžová krásně plynulé přechází do žluté nebo třeba i zlaté. Můžou tam být takové třpytky. Sluneční světlo. To vše v hlubokém nádechu nadechuji do každé buňky ve svém těle, do každého atomu, do každé částečky. A ve výdechu nechávám prozářit zevnitř ven až za hranice fyzického těla. Žlutou střídá nádherná zelená, kterou nadechuji v uvolnění a s jasným záměrem do každé buňky ve svém těle. Ve výdechu nechávám prozářit zevnitř ven
až za hranice fyzického těla do prostoru. Zelená může být ta krásná jarní limetková, jako ta tráva, která tady vyrůstá okolo pařezu. Může být i smaragdová, temná, jako jehličí. Má spoustu nádherných odstínů a ty si vyber ten svůj, který tě nejvíc oslovuje. A v nádechu nadechni toto barevné světlo do každé buňky ve svém těle a ve výdechu v uvolnění nech prozářit zevnitř ven až za hranice fyzického těla. A zelenou střídá modrá. Může to být modrá jako jasná obloha, jako tyrkysové vody, nebo večerní obloha. A ty toto světlo v tom nejkrásnějším odstínu nadechuješ každé buňky ve svém těle a v uvolnění necháváš prozářit zevnitř ven až za hranice fyzického těla. A modrá nyní přechází do fialové. Krásná fialová barva. Pejsek nám tady straví, ale to vůbec nevadí. Nadechuji do každé buňky ve svém těle. Ve výdechu nechávám prozářit zevnitř ven až za hranice fyzického těla. Krásné fialové světlo. A když se všechny barvy spojí dohromady, vzniká nádherné bílé světlo, které nyní nadechuji do každé buňky, každé částečky ve svém těle. V uvolněném výdechu nechávám prozářit bílé světlo, čistota, jasnost, harmonie. Mám příležitost si teď uvědomit, jaká barva mi dnes byla nejpříjemnější. Jaká barva mi byla nejvzdálenější. A můžu se i vědomě rozhodnout, že kdykoliv během dne můžu dále nadechovat toto barevné světlo v záměru své harmonizace a posílení. Já vám moc děkuju, že s vámi můžu sdílet tyto své dary, kdy
jsem dnes byla opět povolána do služby. A doufám, že jste si tady tu dechovou meditaci barevného dýchání krásně užili. A že si ji budete ještě užívat i ve své každodennosti. A když budete mít chuť, najdete mě na stránce svobodnaduše.cz a nebo také v projektu Míra a Numu, kdy máme cyklus Znovu zrozená, který v ten pravý čas bude pokračovat. A teď už vám přeju, ať se vám daří bez ohledu na to, co se děje. A těším se na příští sdílení. Ahoj.